5, 4, 3, 2, 1. How dare you defile this temple? Так. Макарады. Макарады. Tak, na další budeme běhat, jo, takže proběhněte bossa, bacha na ten plameného, vlázněnej, jděte ke stíně. Tak, jděte Enforcera. Hlavně odběhnou stíně, jo, hlavně. Tak, budeme běhat, jo. Tak, Enforcera. A běžíme na červenou. Šup na červenou. A držte se toho okraje pořád, jo? Všichni. Všichni furt na okraje. A směr opravdu až k těm schodům, jo? Ať to nenabejte vám blbě. Tak, pojďte, jo? Na zelenou. Tak. Když si odběhnout schodečkem. Fakt se držte furt toho okraje. A ono je okraj. A zvedněte ho na... Tak, pojďte na modrou, jo? Skočka. Beware. Tak, dobrý. Tak, zase, jo, držte se tady na toho kraje, ať ušetříme to místo. Půjdu ušetříme místo. Tak, bacha na bret, když se bude otáčet boss, jo? Doběhněte se. Neste si kolečka. Máš to už skoro celý? Tak, bacha Ady. Nebafněte onoho, bacha na drip. Zaduje ten jeden, potom je zvinutej, dobrá práce, dneska jenom nezavnout. Tak, budou zase pošky. Tíkejte. A gateway, jo, to bude ta stunovací. Pomožte s těma stunama, hlavně po tom, co se portne. Ne předtím, to moc nepomůže. Další bude běhací, ano, už hodnost na pošky. Tak, proběhněte skrz, jo? Jsme všichni u stěny. Tak, rozvalte toho. Enforcera, nevidím ho, bacha na smash. Tak, pojďte, jo, jdeme, jo, na červenou. Šup. Po cestě zkuste zabít. Ale až na ty schody, jo? Pak až na schody. Tak, pojďte na zů, na zelenou. Vyčistěte ty ady, ať se nepřemění. Pojďme na modrou. Ještě ne. Tak, pojďte to. Na modrou. Zabijte ada. To jen půjšel fáze, jo? Takže fokus, bach na to. Tak posuneme se, hele, jak je teď ten ad, jo? Tady bude mít někde. Tady, ať stojí tu tady jaký panci. Super. Tak, budeme mít ještě jedny ady. Minimálně ještě jedny ady. Tohle trafí? Jo, super. Bude to dobrý. Tak, zabijte ty ady, jo? Bacha na grip. Tak, doražte toho a pušněte do se. Super, tak zatím jsme na tom dobře. Tak, je to Bloodlust, Alt Damage. Tak,
Pojďte, no zůstaňte, kde jsme, je to dobrý. Vám potom probíhat, jo? Bude deep breath za dvě vteřiny. Tak, pojďte, jdeme. Šup, šup. A běžíme až na červenou, jo? Bo se nechte někdy tady uprostřed, tak. Ne, to je špatné. Tak, dobrý. Tak, hlavně běžte spolu. Hlavně spolu na měsíček. Nevadí, tak. Ale tady necháme deep breath, pojďte na zelenou a jdete až na modrou, jo? Proběhneme to až na modrou, Jujca možná umře, takže. Tak, stoupuje to. Nemůže. Dobrý, jsem tady. Super. Tak, Jujce potřebujeme zvednout. Potřebujeme někdy došel. Mě to zahnulo do rohu. Tak, hele, deep breath, jdeme na střed. A jdeme rovnou až na červenou. Rovnou až na červenou, tam se zvedneme Jujce, jo? Zapněte si cooldowny, držte si měsíčku. Devky, stouny, cokoliv. Jo, fakt, zaberte. Jo, a vem si tady ten oro projektor, ne asi. Jo. Tak, Jujce se zvedne. Tak, bacha, deep breath, pojďte na střed. Jo, na střed. Na zelenou. Jo, mám. Hele, hlavně v klidu, na další. Tak, půjdeme na modrou. Pojďte na modrou. Rovnou jdeme na modrou. Nevím, kam bude deep breath posledný. Na střed. Je to pohodě. Běžte se, dojde si na děvky. Jo, pomožte nám. Další hard to bude se zadlouho, ale bude deep breath, jo, budeme ho probíhat. Tak, pomožte reaktorům. Na druhou stranu, jo, až na červenou. To se tady necháme, oběhněte si společkama, držte se AF, jo. Tak, pacha, hard to dark, nezapěte si všechny dačky. Přesně, všechno použijte a doražte to. Jezo? Nice. Jo. Pěkná práce, ty vole. Dobrá práce. Morastajnet! Hele, jedna taková technická otázka. No. Teď jsme odbíhali úplně ke konci, myslím, že Kvitula se mnou běžela. A dalo nám to fear úplně přímo do všech těch sraček, tyve. Dá se to nějak obejít? No, ne, vy máte spolu. Když půjdete spolu, tak nedostanete fear. No, aha. Víceméně byli spolu, ale my jsme jakoby pak šli kousek vlastně, od sebe. No, když to řeknu blbě, vy chcete to kolečko dát oba na stejné místo. Ne, buďte staknutý na sobě. Jo, protože vy vlastně, jako když jste v tom kolečku, tak nedostanete fear. Jo, jakoby, to je ta zóna. Mm-hmm. Takže tak. Okay, jo, ale to je v klidu, to se naučí.